Bylo jednou jedno roztomilé miminko a to se jmenovalo Miloš. Po tatínkovi. To není on. Tohle je on. Taky se mohlo jmenovat Klaudius po mamince nebo Jiří po bráškovi, ale nestalo se tak a tak se muselo smířit s tím, že se jmenuje Miloš. Miloš. Když Milošovi narostly vousy, přestěhoval se do Prahy. Nosil vojenské kapsáče, kanady, ošoupaná kožená saka a nejrůznější košile. Měl svůj styl rád. Jednou jel vlakem na výlet do Zlína. Měl tam jít do divadla na divadelní představení. Představení režíroval slavný režisér, proto trvalo 4 hodiny. Miloš se netěšil. V půlce představení se však stal zázrak. Já si ho přesto vezmu. Co to? Omdlela herečka a představení zrušili. Miloš měl radost. Proto si zašel do divadelního klubu na limonádu. A jednu tatranku. A pak přišla ona. To není ona. To je Drgová, její kamarádka. Ona měla tmavé vlasy, křivý nos, křivé zuby a obrovské oči. Ale dohromady to pasovalo. Podívala se na Drgovou a jemným hlasem promluvila. Drdží, co dělá ten Pražák u našeho stolu? Začátek to nebyl nejlepší, ale pomocí limonády a tatranek se ti dva začali rozumět. Já mluvím doskonale po polsky, víš? Doskonale. Co si myslíš, kamaráde? Po návratu do Prahy jí Miloš posílal působivé emaily. Vzpomínka na tebe. A představa, že tě zase brzy uvidím, mi projasňují celé dny. A ona mu 200krát denně volala. Pak spolu začali bydlet. Jezdit na výlety, k moři. A Miloš přestal nosit vojenské kapsáče, kanady a ošoupaná kožená saka. Jen ty košile mu zůstaly. Má svůj nový styl rád. A pak jednoho dne zazvonil konec a pohádky je zvonec.